Dámy a pánové, další tam další videa. Hrajeme Rengara v džungli, který jsem netočil. Doufám, že jsem ho netočil mega dlouho, protože jsem ho mega dlouho nehrál, takže asi tak. Hrál ho poslední dny a netočil jsem ho. Takže doufám, že zase budu spokojený ty. Ano. Že budu spokojený ty, co pořád říkali, že hrajou furt to stejný a že mám hrát něco jiného. Snažím se tak trochu vyhovit. Každopádně hrajeme s full fanouškama až na moji přítelkyni na Verču, tady tu mám kde vlastně. My jsme zvládla mít. Tady. Každopádně zbytek jsou diváci. Abyste si nemysleli, že nehraju vůbec už s divákama, jak jsem říkal v nějakém videu z předešlého týdne. Měl se bude svítit do ksichtu, asi za to se omluvám, ale prostě ty vole... Když se toho moc nedá udělat, jako. Víte jak? Je to zlý tady. Mě to svítí tou škvírkou zrovna. Tak. Co to je? Já to nešetl dneska. Momentí, cože tam bylo? Viděli jste to? Moment, co se stalo? Já jsem si taky teďka nečet. Ten dnešní pejs vyšel, tak jsem si ho nečet. Takže jsem na to zase zvedavý. Dostanu půl? What? Ale pičo, pořád ty lidi budou hrát na counter a furt a counter, ne counter. Ne, to je jedno, úplně pětla, ne Caitlyn, počkej, až ji potkáme, já. Si Caitlyn udělám sardinku. Ještě jednu, prosím. No tak. A jak jo, díky. Nezapomeň na driva, no. Tak. Takže páně, Rengara jsem teďka hrál v 7krát nebo 5krát za posledních několik dní, takže jako rozhodně neumím ani tak něco, ale tak jako takhle ze srandy jako prostě ho nezahrát, že jo. Myslím, že by to nemusí být úplně nejhorší, snad doufám, pevně doufám, když jako bude to asi, hádám, docela bet. Tak. Jsem se ani nedíval, co je proti nám za divize, on je to ale teďka celkem jedno, jakože když jsou takhle, tak teďka viděl ten minimum pecka. Hajzlá, ten křívej se tady musí takhle zablamutit. Jsem to nedal na dvojitý veško, protože myslím, že na tom kléčku to je lepší, když mám ještě buff z golem. Aby někdo tam zase nemodrcoval ty vole, že dělám úplný kokotiny. Si myslím, že je to takhle prostě lepší, tak si ho tak myslím. A ten buff už mi pomalu mizí, ale ještě ho mám. Ještě ho využijeme. A pohoda. Tak. A nevím, jestli dáme teďka red buff blučko. Tak tohle byla blbost. Tohle jsem kvěčku dávat neměl, vole. Tohle nemělo být kvěčko, vole. No, dobré. Ještě je ta moje hloupost za to nezaplatila. To oni mají v žádný Rvenu, jsem nečekal. Ono už je to 1-2, lololol, co se to děje? Ty vole, já se musím někam přesunout. Moment. Up! Vezmu celý stůl, vole, tady odjedu někam do boku. A mi nesvítil do toho ksichtu, protože to je nepříjemný, jak pro mě, tak i pro vás, hádám. Tak. Tohle a hovno, vole. Si koupím boty, vole, jebu na to. Na damage kašlem, zbytečný. Boty jsem chtěl, ne longsword. No. To je nic, co si koupit můžu. Myslím si možná mohl, tak vole, klouter mohl si koupit nebudu na co, když si je full AD Rengiho. A na nějaký rozvíknutý jazyk, tak se mi bude tak asi docela blbě mluvit dneska. Já se to omlouvám. A není každý den posvícení, že? Nedal jsem si trošku jinak webku z jiného hůlu, tak doufám, že to nebude příliš vagy, jsem se teďka musel trošku upravit. Jsem se přesunul. No. Jak to dáme na tom botu? Jak jim tam vypadá dobře? No to vypadá teďka celkem dobře všude, ne? I když nějaká linka to figit musí. No to puto asi ho nedává. No. To jsem si měl dát možná kléčko. To já nevím, jak to nehrávám, kdy se dává nastakovaný to a kdy nastakovaný to. Docela na hovno. Koukám, že Rvena je na botu. Počkej, až vyhodí ten větřík a půjdem.
A teď. To posral. Pojď jeden, dej mu jeden. Nice. Ten flash už za to nemusel být. Ale jako jistotka, jasný. Dobré, dobré. Tak. Ten asi ho nevím, poskákal zpátky, tak my bychom ho neměli čím zabít, kdyby... Kdyby nevezl zpátky, nechápu. A to jako jak chce, že? Nebudeme diskutovat. Ať si dělá každý cuks. Hlavně ten asi. To nedáváš? Je mrtvá, no. Moment, ještě si vezmu, tak. No nejdu ti tam, ty. Za prvý jsem tě pozval a ty jsi instaloknul Yasua na top. Když jsem potřebovali tanka, tak ty jsi instaloknul Yasua na top. Takže za to si tady můžeš pingovat jak chceš, co chceš, je mi to celkem bůřt. Pinguji si tam klidně do Alleluja, je mi to úplně u zadku. Já si počkám. Jinak stream už dneska byl, a teďka natáčím video, takže tak. Tak, na těch 20 golů si počkám, já si chci u Pikachu. Kdyby se někdo divil, tak jungle item stavět celý nechci. Dneska jsem poprvé zkoušel ho nestavět. Zrovna to byla teda posraná hra, ale myslím si, že to je možná lepší na to Rengara. Prostě ten jungle item podle mě nepotřebujete, stačí Tiamat a potom Ghostblade, podle mýho. Tak. A to za chvilku zjistíme, jestli je to pravda nebo ne. Já potřebuji hlavně šestku dostat co nejdřív. Moment. No, přesně takhle. Tak, vezmeme redko. A půjdeme na ten bot asi. Teď mi spíš jebe, že mi to vezme tolik hápek. Úplně zbytečně. Se kde je? Riven bot. Jo, a kde přesně? Co ona má? Má pětku. Já nevím, kde jsou, protože teďka blikla na tom, ne na midu. Co mi to zdálo? Myslím si, že jo. A z midu, že vám jde Riven a Lulu, to je boost? Chlapci. Já jako jdu. A to už mě nezajímá, jako tam já už do toho nejdu. Já už jsem neměl ani flash, že jo. Čím bych to tam asi sekal potom. Bylo, vole, to nějaký silver, ne, skurvenej zase. Nic proti silverům, ale jakože... Co na tomhle bylo nice, když on ne... To je jedno. Proč jsem kašel? Když on mě viděl i proto trash na sobě měl oko. Já to nechápu. No to je jedno. To je boost. Budeme dělat, že to ta Lulu zahrála úplně excelentně. Nevím, proč tam šlo, nechápu to. Vyděláme za první, jak jsem tam zacházel, běžky, to je fuk, nebudem se rozčilovat. Dneska jsem měl úplně luxusní stream, sám sebe musím pochválit. Jsem mi to ještě pojat na záznam na Twitchi. Byl to první stream, kde jsem snad ani neragil, ani jednou snad. Byl jsem fakt klidnej a líbilo se mi to mnohem víc, prostě i mi to dělalo mnohem větší radost, že jsem tam nepíčoval a tak. Takže doufám, že se takový formát bude líbit dál lidem. Sekal do toho, ježiš, no to je jedno. Nevím proč týpek, no to je fuk. Já nechci píčovat zase, takže já se uklidním. Jenom nechápu, proč neseknul do mě. Je mi to takovou záhadou. Záhadou velikou. A co? Nemůže být asi pořád posvícení. A kam se půjdu podívat na bot? Na bot s ultimátkou, že by? O, ta Lulu vypadá pěkně, ale
A Caitlyn je mrtvá, takže tak něco tam může být i Riven. Moment, moment, moment. Já jdu, počkej, prosím. Aha, má tady měla Vardu, OK. Ona tam měla Vardu a já jsem blbec, protože to jsem na to zapomněl. Zapomněl, že tady můžu mít Vardu, jsem mít od spoda a vyluky tady někde. Na chvilku počkám. Tak. Cože, on je to 9-8? V 11. minutě prostě 17 kilů? Cože? Cože? To je ale dost, jako. Mně přijde teda, jako, docela přesolený. Na midu něco. No, já nemám tu ultinu. Vychám teďka tu ultinu, ach jo, to by tam bylo takový žužo na tom midu. Žuž. Ach jo. Já běžím. Já se tady budeme mít teďka Vardu, ne, ale co? Jajajaj, počkejte na mě, na tom botu. Se umám, že teďka tady bude nějaký zvuk. Se tady jenom otevřeli a zavřeli dveře, nějaký šulím. Tady nic, jo, ok. Draka nejdu. Tady je Vision. Hnedka vezmu. Ne, že ne. Že ho nepůjdeme. No tak jo teda. Tohle je podle mě největší bylo, co jsme teďka mohli udělat, ale... To já si myslím, že hnedka přijdu. Napalí do zdi, ne? Proč ne? Aha. Ještě Rivenovo. What the fuck, co se to tu děje? Já jsem z toho takový jako tady docela zmatený teďka. Já nejde takový, chlape. Na to můžu zapomenout. Na tu šahat nebu deš. Aj ne. Ale jako asi by zabil, no možná teda. Nechci říkat, že určitě. Nějaká pravděpodobnost by tam asi byla. Co na tom botu, já nemám ultu, já tam teďka to nemůžu jít defit, já nemám jak. Tam dojdete dřív vy než já. Tak. Teďka bude stačit Tiamat, zkusím postavit Ghostbladeu první, si myslím, že to je asi lepší. Já teďka zkouším jenom nějaký buildy, takže mě nehejkejte, že něco stavím špatně, Darius. To je určitě něco, budu stavět špatně. Bacha na toho dárka tady. Nepůjde záda? Ne. Já pořád nemám ultu, proč si říct, zkuste pushovat. Jo, tam je plecký ček. Jo. Tak. Můžu. Není tady další, nice. A nazdar. Jako sa máš. Tady má být někde ten Darius nebo co? Asi jo, ne? Nebo Rivena? Tamhle. A Darius tady taky nemusí být, ne? Nebo ne? Nějaký divný tady. Oni jsou tamhle. Ojoj, tohle se mi nelíbí, vole. Ne. Že já po každých si nechávat ty killy, kurva, vole, se na to příště úplně vyseru z vysoka. To je... Ne, nebudu nechávat killy, protože pak se tohleto... To pak se stává tohle toho přesně.
Jak se ten... Kolik má lifestealu ten Darius, kurvnej? A on na regeneraci toho. Ach jo. No, co se dá dělat. Sorry, já úplně mlátil týká. Tohle bude blbý, protože jak mám ten mikrák na tom. Na tom stole jakoby. A když mlátím do těch spelů, tak potom mám blbý hlas, když do toho kvákám. Aspoň si ho teda myslím upřímně, protože když s kým hejbu, tak potom mám takový UFO hlas, nebo jak to nazvat, takový úplně napitel. Nevím, jak jinak to nazvat. Třeba dva rodivače, ale. Tak, jdeme. To bude Caitlyna. To bude Caitlyna, no, 4-4. Počkej, počkej, já s ním dělám jak 4-5. Ta bude Lulu, vole. A budu mít já 3-1, bude to vyřešený. Dojte za 2 minuty až. Tak mám vyulkit mid. Asi jo. Aha, on tam má toho jasu a ten jasu. Dobře, ten si to asi nevšim. A kde jsou ty z toho botu jako? Je to tady jakože trochu děsí. Kde jsou všichni? What? Tak já si zatím našetřím na Ghostbladeu, jako mi to nevadí. Tak já si jdu backup, prodám si potku a pustím si... Hele, ne. No ne, teď je moc daleko, že? No, to nemá cenu. Já prodám potku, koupím si Ghostbladeu a půjdem na ten botek a úplně s jiným stylem. Počkej. Počkej, Caitlyno. To bude dive jak vyšitej. Už letím. No, dive teda nevím, ale tak. Měním cíle, jdu na top. Já to taky měním jak ponožky, ty. Dudu. To bude někde i ten Yasuo, ne, co? No, tady je ten Darius. No, jsou tam oba dva. Tam je ten... Ne, to já chci rozbrat toho Yasua nejdřív, ale. Tak, máme nastakováno. Tak koho to sníme? Kdo to bude? No ten Yasuo s kým Dariusem. A kde jsou oba? Ale tady. No se... Ty zloděj! Bude? Musím potřeba jenom nastaknout. A ta rovna se mi nelíbí, kolik ona může mít. Se hnedka podívám. Tak. Vein Focus Skate, Nel. Ach jo. Děkuji. Tak, nebo oni tam budou. No tam je drák, že? Je na hovno. Děkuji na Debeka. Ne, nechý. Tak už je to v prdeli, já jsem chtěl jenom... On se ani nedíval na hápka, teďka nevím proč. Jsem chtěl, aby se backnul jenom... Tak. A teďka můžu dostavit tohleto. Dobré. Dva Yasuové, normálka, no. A oba špatně kupujou. Dva Yasuové a oba špatně kupujou. Co mají ty Yasuové? Asi se mi plakat trošku. A to už jsem Yasuo nehrál ani nepamatuju. A co, to je, tak já taky kupuju srečky, že jo? Asi nejspíš, nevím. A tak já to sranda bude s váma. Ah!
jsem si měl asi vychyl na toho Yasuba. Ale tak už je to jedno, jako. Ale bylo by to předtím asi lepší, hlavně bych nepotřeboval flash vůbec. A tady, když už se tak pěkně nabíjí, tak proč to nevyužít, že? Já potřebuji jenom vždycky stáhnout zlato, jaký to nechci vzít tu farmu, jenom se chci trošku nastaknout. Tak a předtím se tam měl vytnout zase normálně s ultimátkou. Tak. Tam já jsem moc, počkej, pojď. Tak tam se nemohl nic víc pro mě. Já jsem teďka už nic víc tady neměl. Tak. Au, tak to škoda, že jsem tam teďka nebyl, ale. Un momento, hnedka mi tam máš, chlape. Oh, on... A to dostane teda su. Já budu plakat. Jo, fuck my life. Počkej, proč tady nikdo nedefne ten mi, tak já ho teda vezmu. Kam se všichni utekli? Vidíte, že jenom Darius, tak kde jsou? Jako na mapě nevidím ani jednoho, co to je. Ale... Top je pušnutý. Tak nic. Ale... No, tak nic. Budu asi chodit ze čtyřma stakla, protože potom, když si takhle hodí téčko, tak si vyplácám staky. Počkejte, tady něco bude, nějaký kokosák, ne? Tak se asi někde potřebuji nastakovat, hele, tady. No, třeba. Aspoň nějaký staky. Co tady dělá ty vole vždycky, vole? To nechápu. Jsem se ani tu ozbroju zapínat nemusel. Přímě řečeno. Mi nepůjdou, ne? Tak. Taky full. Jak daleko to lítá to ečko? Moc daleko ne. Půjde jenom nebo nepůjde? Nepůjde, určitě ne. Tady se kvardany pohybují tak jako zvláštně. To mně přijde, že třeba goliáci se vůbec nemohybají ničemu a tak už, takže. Proto se mi třeba strašem, když hraju treše, tak miluji hrát proti Raymondovi Platinovi. A když hraju prostě proti nějakým parkům, tak to neskutečně nemám rád. Nemám nic. Co ta Kejtena chtěla ultit? Že ani nechytí. Oj, oj! A tohle bude... Ah! Ještě jsem dostal ten stack na to ječko. Fuj! Uf. Tak. 6.0 a 10 ringer, tenhle bude škýpat. Nevím, jestli jsou si toho vědomí nemáci, ale ten bude kousat. A myslím si, že docela hodně. Ach jo. Já třeba na ně pošme ten Riven tak ignorovala. Tedy kdyby doma šla od začátku, tak mě potom zabila. A tak, její věc. Ej, já se možná nevím, možná chytnul trash, já nevím. Ale spíš šla po killu, hádám. Moment, já si dám tohle. Tak já to bude chtít už jenom lázby zprat, to už bude... To už bude asi peklo pro ně. Tohle bude... To bude bolet. Popravdě, To bude bolet. Tak, lázby zprat, kde pak tě máme? Já jim chybí takových pár šušňů. Tyba, tak na to si počkám, ale... A já si myslím, že na ně mám. No, tak nic. Tak na tyhle šušně si počkám. Že jsem si mohl koupit tohle vědět, že se mi takhle bude dařit, jak mám z takovačku, víte, ale sakra práce. Zase bys nevěděl.
Vyběžím. To draka chcu. Ten je můj. No, tak jako je, tak já řeknu, že je můj a oni tam jdou, vole. Ne, ne. Ne, tak jsi píčus. No vy jste čuráci. No kurva. Proč se za mnou flashuje? Ty nejsi pár faceká od trádu do prdele už, jak jsi mě nasral. No ach jo. Ty jo. Do prdele práce. No a tak mám aspoň draka, no, ale nevím, jestli to stálo za... Kolik ten týpek za mě dostal, vole? 5 kilo? Ne. Ježiš, fakt že jo, ty vole. Ježišmarja, tak kdo ten imohu šašek, vole? Darius, vole. Ježiš, to je za mnou flashová mi ultimu, ty. Kurva. Tak nic, no. Co se na tohle ještě může stavět, vole, ukaž. No, hexák, ne? Geáčko, no, má je postavím, že? Nevím. Jo, hexák, geáčko. Řekl jsem geáčko nebo hexák, ty, tak já nevím, prostě geáčko. Třeba mě pak malinko nechají bejt. Když potom pochybuju, ale tak. Aspoň budou mít co dělat. Cože, bude to 25-23? Jak to? No, tak to je bet, jako. Můžete přestat chodit na mid farmy, tak krete. Jako to já popravdě úplně nesnáším, ale tohle, jakože... A nevím, proč by Vayna potřebovala blue buff, vole. To jako taky ani náhodou. Bude se fightit bez země, že ne? No tak bude, vole. Samozřejmě, že bude. Tak tam nejdu. A to jsem se měl přendat ten on off. Tak jako... Tady ta Varda. Nebyl tam někdo? Se divím. Co se říká, to Ringio staví na AD, mě to úplně... Si postaví jenom moje blada, ty, a bude to vyřešený. Já promiň, promiň, já jsem zapomněl. Já jsem zapomněl, že mi dáš, to tam takhle krupí. Jajajaj, jsem nechtěl. Ty má postaví jenom moje... Postavím jenom na ferovku, potom blada, vole. Nebudu se s kým vůbec kašlat, to bude bloody strike vyšitej. Nebo co na to ještě staví? Já jsem pro Ghostblade a Hydra. Nevím, ne, na něco zapomínám. Takže potřebujeme fight, kde Vayna zůstane vzadu. Vždycky stojí vždycky mimo pozici úplně. Tak tu ti vyndám já klidně, vole, tam nemusíme takhle chodit stolika. No. Co tak kde jsou? Je, tady. Jedna Rivena, jedna Lulu. A tady je Varda, ale. Počkejte, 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 to byl fail zase, kurva. To jsem já posral, protože já jsem tam zůstal, to je jedno, tohle jsem podělal. Protože jsem blbec a nechal jsem se tam zase nabejkit, fuck it. Úplně zbytečně, kdybych si dal ultu, tak je tam vyklepneme všechny asi. Ale já si ho to snad udefí, doufám. 40 mojí voňavku, vole. Úplně tak extra do piči. Co je? Co to bude? Jsem z toho blázen. Ani člověk nechápe. Žádný prohrávání nebude, ty vole, jako 6-20, to mi prohrávám jako kvůli čemu. To ne. To by se mi nelíbilo, to by jsme nebyli kamarádi.
Dáme damage, že jo. Tě spoloknu, že se z toho posereš. Ty Venomé, tady si někdo extra převuněl. Kurva, já jsem to nebyl. To je jiný. No, co se dá dělat. Hádám, že vina jí schýt nebude. Neberou se... jo. A já toho mám fakt dost, já nebudu hrát s divákama, vole. Já nebudu hrát s divákama, protože já jsem říkal, když vole vás pozvu, že budete hrát něco, co umíte. A on ti vole napíše, že nehraje ADC tady. Co to je? Jako děláš si prdel? Ach jo, neskutečný. To je jedno, tak... další. Já nemám slov, nemám. A pak se divíte, že auto rage, já prostě nemůžu takhle, vole. Prostě budu hrát solo. A videa prostě takhle točit nemůžu, protože pak jsou tady takovýhle čuráci, co na to prostě kašlou. Jsem si musel jít nakoupit za chvilku, ale... A ještě potřebuji 200, ne? 200 pádí, jo. No, to ještě dám. Jsem tam, no, doskočil, už jsem si říkal právě. Tak. Už si pro toho Blada třeba to půjde. Třeba jo. Prostě nejde o to, jak to prostě, ale prostě nepiknul, já nevím, já to nechápu. Jsem z toho fakt totálně zmatený. Tohle zatím nepotřebu. Teď mám AD. 398, no to půjde ještě. Stejně se mi zdá, že mi nějaký item chybí, nevím proč, ale nevím, připadá mi to tak. Jako ten jungle item na AD jasný, ale jakože se tady jenom takhle nastakuju. Tak. A co teď? No a koupím si trinket. A jako oni dávají ale Baruna, no. Nebo ne? Nedávají, to se divím. Tak to moment, vole. To koupím tohle. Kam jsme zali jako všichni? Říkejte mi, že teďka vypařili jako. Potřebuji to bučko, ale... Aha. OK. Moment, už běžím. Ten Blad teda to je takový trošku trololo item, jo, ale tak... A potom se dívíte, že já občas nevím, když já prostě řeknu, že budou chodit lidi to, co umí, aby... Protože já hraju třeba na video to, co neumím. Tak aby jsme měli šanci vyhrát. A oni pak tohleto, že? To se nedá. To je všechno úplně... Já normálně nemám slov. Nemám. Já půjdu normálně plakat. To se nedá, no to se nedá, protože ty ješ první, že? To se nedá, když zvejnou, já nevím, jako pro mě nám něco hru připadlo, že sral na tanka, prostě... Proč jste vůbec fajkili bez mě, nevím. Všichni vlastně. To je fuk. Tak, takže tímto ukončuju debatu o divácích, prostě s nima chodit nebudu na video, prostě to nejde. Maximálně v Champion Maratonu se pokusím to nějak přijet, ale... Ale jinak to prostě nefunguje. Tak, díky mu, že jste... Upsal lak, ty bude něčeho. Něčeho, co tady vůbec nejde. Každopádně, díky mu, že jste video shlídali, jakože zase vyrageil úplně kvůli...
To je jedno. Prostě jednoduše jsem říkal, že lidi, co se budou chvíli, tak ať hrajou prostě to, co umějí, protože já prostě občas kvůli videu hraju něco kvůli vám, aby to pořád nebylo to prostě, abych nehrál pořád dokola ty stejný čempy, tak si občas dám něco, co prostě nehrávám. A potom, když si prostě popikou i další to, co nehrajou, tak prostě to je vohovně, že jo, to je úplně upíče. Se omlouvám, se tak zprostě, ale na schvál, když se takhle podívám. On říkal, že nehraje Vayne, že jo? On říkal, že nehraje AD Carry. Takže on nejenom, že si ne... To se není možný. A tenhle? Jurika. Ten taky hraje top. Tak se ani jeden nemůže, ale ten topa se nevymlouvá. Tak ty se nemůžeš ale vymlouvat do my, že to prostě... Moment. Prostě ne. NMáku samozřejmě dám, ale chvilinku ještě dámy a pánové, tohle mě jenom zajímá, to ukážu i na video, protože mě to rozhořčilo. Tohle je prosím člověk, já nehraju ADC. Nedivte se potom, že s divákama nechci hrát, ne protože si jich nevážím, já si jich vážím, ale protože mi neustále někdo kecá, pikuje si to, co prostě jsem řekl, že když jdu mimo natáčet, tak je mi to buřvo, jak se tam pikliky je suraku do jungle, mi to uprdele většinou. Ale když jdu natáčet, tak chci, abyste si pikli vy něco, co umíte, nebo aspoň hráváte častějc, abyste měli šanci vyhrát. Protože když já si teďka třeba vezmu Rengio, který ho nehrávám, nebo teďka jsem ho hrál 7x za poslední půl rok, dneska a včera vlastně, tak to pak podle toho vypadá. Ale prostě, když tady máš Vayne, vole, Corki, vole, a ty mi tvrdíš, že nehraješ AD Carry, tak prostě kecáš. To mě sere prostě, to mě vytáčí tohleto. Mě neskutečně vytáčí. Jak prostě někdo, to je jako kdybych já napsal, že jsem nehrál Stereo Skarnera, vole, nebo já nevím. No nic, děkuju vám za to, že se to zhlédli, doufám, že vám nevadilo, že jsem takhle vyto, ale já se omluvám, ale fakt prostě, když se snažím natočit takhle video prostě s divákama po delší době, tak potom se zase stane tohle, tak prostě to se nemůžete zlobit, ale to prostě nefunguje. Kdyby aspoň napsal, hele, sorry, zrovna mi nevyšla hra, tak neřeknu, ale když napíše, hele, já nehraju AD Carry, tak jako co to je? Jako co to je, tohleto? Co to je za keci, já prostě, já jsem člověk, který doslova nesnáší lež, jakoukoliv lež nemám rád, úplně ji nesnáším. A když mi prostě tohleto jen napíše, tak to je podpásovka jak svině. Nic, díky mu, že jste si zahrali, vy tří na tebe domy jsem neskutečně nasraný, teďka to jako fuj. Každopádně, mějte se, těším se vás u dalšího videa, čus.